Tak, ahoj, tady Aleš. Dneska se chci poreferovat o vojenských kalhotech, takže dorazily mi BTP Multicami, britský. Dorazilo to v pořádku. Opět jsem si to objednal v Loop Garou ve Zlíně. Dorazilo to všecko v pořádku, takže tímto děkujeme. No a jinak kalhoty. Látka je taková jaká režová, ale vypadá kvalitně. Jinak, co se týče kolena, jsou zesílený, takže tam je vlastně dvojitá látka. Každá nohavice má takovouhle malou kapsu, velkou kapsu, to je na obou dvou teda nohavicích. Jinak spodek stahování je na tkanice. Ty nohavice. Tak tady je, aby to bylo viditelný. Jo, takže výrobce je teda z Velké Británie. To je vlastně, tady je taky stahování na tkanice. Jak vlastně látka kapsy. Fakt jsou super, no. Jako příjemný, zkoušel jsem dneska. Co teda jediný je blbý, já mám pas 111, no i s rezervou bych ještě 112. To jsou dvě XL-ka. A tyhle ty mají teda, když se změřej, tak mají 62 cm pas. XL-ka mají 52, nic mezi tím se nedělá, takže musím to stavovat na pásek. Fakt, když jsem si to dal, tak kvůli jsem tam měl asi 7 cm. No. Bohužel asi XL-ka by mě byly malý nebo hodně tip-top, no. Takže to je asi tak jediný, no, kdyby něco bylo mezi tím, ale není. No. Takže rozdíl tam je 10 cm. Mezi těma XL-kama a 2XL, no. Jinak na výšku mi sedí dobře, já mám 183 cm, což je parádička. No, těším se, škoda, že nepřišli dřív, ale těším se hodně na nějakou túru s nima. Jinak krásně sedí s tím trikem. Ještě chci si objednat ty bluzu, no bohužel teď na to úplně finance volný nemám. A určitě si ještě koupím to BTP multifunkční tričko, ten Multicam. Ještě jeden s krátkým rukávem a jedno s dlouhým. Jak Mikinu jsem říkal, že kupovat nebudu. Mám jakoby pracovní tenčí frýzovou, fakt krásně taky hřející, takže to si dám potost, to si myslím, že je zbytečný. Asi by se možná pak vyplatilo úplně na zimu koupit nějakou multifunkční vojenskou tu bundu třeba. A to asi k těm kalhotám je nějak tak všechno, no. Ještě možná ukážu. Zapínání teda je na knoflíky. No, jinak vlastně taky zesílený zadek, ještě tady vzadu kapsa. Druhá. Jako říkám, fakt kalhoty ty úplně vymazlený, no. Myslím si, no nevím, jestli látkově jsou asi možná o něco slabší, nebo nevím, jestli je to stejný. Stejná látka jako třeba ty český 95, ale jakoby vzor je úplně perfektní. No. Pak ještě jsem teda sliboval, že vám ukážu tu čepici zimní, tu jsem minule zapomněl. Takže to je ta zimní čepice Jeep. Vojenská. Jako je příjemná na hlavě, super krásně sedí. Jo. To fakt je pecka. Sedí krásně. Je v ní i, já nevím, no, od nějakých
5 stupňů nahoru, je v ní celku příjemně, i sedá, i když je chladnější vítr, docela to jde, ale pak už směrem k nule nebo pod nulu, tak už to úplně tak nehřeje. A když je teda vítr, už je to pak i cit, už je to i cítit na hlavě, no. Takže tam jakoby asi chtělo nějakou už pak termočepici, anebo úplně nejlepší koupit jako vyloženě na zimu nějakou ruskou ušanku, no. Jako do silných mrazů. A nebo si prostě koupit nějakou multifunkčnější zimní čepici, no. Nevím, teda se přiznám. Jo, firma je teda britská, ale jako vidíte, sami čepici. Opět klasika, jo, výrobce made in China, jo. Jinak je to jako britská firma, no, co tohle toto dodává. No, takže... Nevím, no. Ovo dneska jako v té Číně je vyrobený skoro všechno, no, takže... No, takže to jsem chtěl jenom k těm kalhotům. A to bude asi v tomhle videu všechno. Pokud se vám to relativně líbilo, tak můžete dát like, případně odběr. A budu se zase těšit při nějakým výletě. Ahoj.